Pěkný večer, vítejte u pořadu, kde doopravdy platí za málo peněz, hodně muziky. Vítejte u středečního losování Sportky. Pokud stojíte, tak se raději posaďte, protože vám prozradím, že dnešní Super Jackpot má hodnotu 94 milionů korun. A začínáme prvním tahem. Ve studiu nechybí státní dozor a notář, kteří kontrolují průběh celého dnešního losování s datem 18. února. Třicet šest. Šest. Třicet dva. Devět. Třicet čtyři. Čtyřicet osm. A doplníme ještě dodatkovým číslem 19. Nic nám nebrání k tomu, abychom spustili i druhý tah. Co si budeme povídat, dnešní Super Jackpot je doopravdy super. Bylo by velmi příjemné ho vyhrát, co říkáte? Držím palce i ve druhém tahu, teď už promícháváme všech 49 míčků. A první číslo je tady 4. 43. 32. 22. 34, 11, dodatkové číslo 9. Hra šance už je také připravena, spouštíme osudí. A je to pro dnešek poslední hra. Tak vám držím palce. 6 čísel je tady. 408, 678. Z tabulky výher vidíte, že máme dva nové milionáře, tak ono se to opravdu vyplatilo si vsadit. Hrajte s námi i příště.